Slečna Radka Příplatová zastupuje českou společnost Blex, která vyrábí kuchyňské nádobí a náčiní už pěknou řádku let. Dobrý den, Radko. Dobrý den. Jak dlouho vaše společnost už vyrábí tyhle tradiční kuchyňské pomůcky? Naše firma Blex vyrábí tyto pomůcky od roku 1919. Radko, já jsem byl úplně nadšen, protože jsem tady třeba objevil tuhle krásnou věc, se kterou moje maminka a babička vyráběla úžasnou domácí bramborovou kaši nebo formičky na domácí čokoládu. Co všechno vaše společnost vyrábí? My vyrábíme hlavně cedníky různých tvarů a velikostí, jak jste již zmiňoval, pákové mačkadlo, a nebo třeba formičky na čokoládu nebo na vánoční cukroví. Vidím taky tady nejrůznější formy na bábovky a nebo srnčí hřbet. Ano, přesně tak, tyto formy vyrábíme taky už od roku 1919 a máme takové ty klasické, což jsou tyhle ty pocínované, z pocínovaného plechu, a pak máme moderní, inovativní, z teflonového plechu, který se nepřipaluje, nemusíte používat máslo ani mouku a jde to krásně vyklopit. Tak a takové máte i ty formičky na čokoládu, ze kterých by určitě moje babička měla radost. Ovšem, to není všechno, co vyrábí vaše společnost a co také prodáváte. Jaké další skupiny toho kuchyňského náčiní to jsou? Zákazníci se také mohou u nás zakoupit vykrajovačky na cukroví, struhadla anebo také dřevěné výrobky. Viděl jsem tady i vynikající vynález, takový nástavec na cedník s klikou, co to je? Toto je pasírovací stroj, který slouží k pasírování omáček, zeleniny nebo ovoce. Takže žádné roboty, protože když se vaří, tak se vaří s láskou a je to v tom cítit, takže pěkně ručně. Přesně tak, klasický pasírovací stroj je nejlepší. Kde najdeme bližší informace o těch vašich produktech? Můžete nás najít na internetu na adrese www.eshop.blex.cz nebo na telefonním čísle 353 403 305. A kde najdeme vaše produkty? Naše produkty nezakoupíte ve všech dobrých krámech po celé České a Slovenské republice. Tak já vám přeju obrovskou spoustu tradičních českých receptů české kuchyně s tradičním českým kuchyňským náčiním. Děkujeme, budeme se těšit.